Asi lidi, moje jméno je Gabo a vítám vás u dalšího videa. Už jste se někdy zamýšleli nad otázkou, jak by to asi vypadalo, kdyby mobilní aplikace byly lidi? Ne, fakt jste se nad tím nikdy nezamýšleli? Tak aspoň ty dělejte, že jo? Já se teda tímhle nápadem už pár dlouhých osamělých večerů zabývám. A vzhledem k tomu, že jsem neměl tradiční pondělní video, tak proč si to dneska neukázat? Jdeme na to! Čau, hele, nesu ti novou zprávu od Stativa Toma. Chceš si ji zobrazit? A tak jo, podej mi to. No, tady máš. Díky. Pro boha, mě se dneska nechce nikam jít. Nemůžeš ho poslat nějak korektně do prdele? Dobře, dobře. Nějak to zkusím. Víš co? Napíšu mu smajlíka. Díky. A nebojte, ještě jeden. Jedu, ještě jeden, to dáš. Jedu. Nekam, teď ještě nepůjdeš spát, máš ještě skupu práce, takže ty teď fakt nepůjdeš spát. Takže dáš si kafe nebo energeťák? Vítejte ve fake taxi. Slečno, tak to bude za rovných 13 000. Ale já tolik peněz nemám. Tak si to budete muset odpracovat. Jestli víte, co tím myslím. Hele, řekl bych, že mi ještě dlužíš kilo. To jo, prosím tě, to už si ani nepamatuju. No ale já jo? Hele, koukej, počkej. Tady, napsal jsem si to. Nechceš jít ven? Kde je Snapchat? To ještě před 10 sekundama tady byl. No ale neuvěříš tomu, ale dneska jsem měl fakt úžasný oběd. Počkej, já to mám někde vyfocený, počkej, jo, tady. Koukej, no, není nádherný. No a tady? Tady jsem si udělal selfiečku jak pro Krastinu. No není boží. Hej, nakrm mě. Hej, pojď si se mnou zahrát fotbal. Hej, jsem špinavej, umej mě. OK, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, určitě zanechte like nebo odběr. Případně sdílejte nebo mě sledujte na dalších sociálních sítích, které jsou dole v popisku. A to bude pro dnešní video opravdu všechno. Mějte se a čest!